Toto je radio Videoton Camping Deluxe. Přišlo mi z Ahukra. Dnes jsem provedl údržbu, chrastili potenciometry, vystříkal jsem kontaktorem. Tak zapneme to. To je radio Rechovka. Ladíme střední vlny. KUD, strana, který jsem byl členem, ta už zanikla de facto vlastně dál. Český rozhlas plus. Rumunská stanice. Radio Jaš. Už o půl páté večer. To je stanice Praha. Dvojka. To vysvíla z Dobrochova, zahraniční stanice. Souhlasí s umístěním sídla spolku na té adrese. To je český rozhlas dvojka, pokud budeme zakládat na SIT, vysílač Ostrava Svinov. Teď můžeme pustit zrcadlovou frekvence na VKV. Oni tady hrajou celkem slušně. Frekvence 1, předtím byl impuls. Helac, úplně perfektně hraje. A no, co není? No teď tu něco jede. No. Dlouhé vlny mi nějak si nechtějí fungovat, ale střední vlny jsou skvělé. Dlouhé vlny nemají snahu. No. Jinak perfektní radio. Tady osvětlení stupnice. Tady jsou korekce. Předtím to hrozně chrastilo, ty potenciometry. A teď to vůbec, to můžu, hraje to pěkně.